My tady máme přístroj z Japonska, díky kterému se můžeme, abyste tomu správně rozuměla, dostat přímo dovnitř do cév. A tak se nám podařilo zlepšit průtok krve. Ve státní nemocnici předpokládám, že vám řekli, že je to bez šance. Ano. No, to já si nemyslím. Já mu dávám 5% šanci. Prosím. Řekl jsem to s blbou intonací, co? Nevím, možná i máte, že nemáš stetoskop. Můžem tu s ním chvíli ostat sama. No jistě. Ale já jsem opravdový doktor. My nemusíme stetoskop. O co? Konečně jsem si myslela, že si tě užijem. Furt, keď je nějaká soutěž, to se vidíme v nemocnici. Čuješ? Krásnější holku jsem asi nikdy neviděl. Já jsem myslel, že seš teplej. To by to vadilo? Jako voličově, myslím. Ty vole. Jsem si právě diagnostikoval arytmii z tebe. To zvedneme. Ano. Pán primátor, tu ste vo Odivety. Kto vám dal moje číslo? Videl som tu vašu diskusiu v televízore. Ja som si vetou kamarát. Vypadni do dnuka. Kedy už môžem otvoriť? Je otvorené. Ale odkedy ste tu víte, nikto tu nechce chodiť. Vypadni do dnuka. No, však ja týž. A tak to aj zostane, že s ňou budeš len kamarát. Tak, jak si hovoril v tej relácii. O dacoše pokúšiš. A se pochovám zaživa v hromade netriedeného odpadu. Vyhrožujete politickému činiteli. No a to vzbudzuje sympatie. Asi môžeme ísť. Teda, ak na mňa ukradli kolbežku. Nemohla bych sa tam taky na chvíľku podívať? Prečo? Tak záleží mi na tobe, takže mi záleží i na tvojí rodine. No, čiže nešahneš na Ivetu. To sme ešte dohodli na prvým bode. Druhý bod je, že toto tvoju súťaž vyhra Dado. Nemôžete manipulovať súťaží. Ja nemôžu nechať vyhrať Dada. No však budeš mať super krásny príbeh. Umíra mu kamarát, bývalý zlodej, cigán, co môžeš cez vece? Keď nevyhraje, tace samozrejme pochovám zaživa v tej hromade netriedeného odpadu, jak som povedal. A potým ťa priviažem na ťažné lano aj tú svoju dzignutú kolobežku k dajakému hrozne neekologickému autu. K Trabantu se priviažem a puštím se dole kopcom do jazierka plného dajakých chránených plameniakov, alebo také dáco chránené. Dobře, tak ja uvidím, co se dá dělat, ale tam je porota, ta rozhoduje. Chcelši mi ukradnúť Ivetu, ty hajzel. A keď je typek jak ja zamilovaný, tak se môžu diať divné veci. Ale... Znáš, čo mi sere na tej tvojej buzeránskej, ekologickej, pražskej rezervácii, co tam chceš zrobiť? Ne. Že ty nechápeš, že... Príde dachto, komu to je jedno? Komu je jedno jeho okolie? Kto už nemá co straciť, kto je úplné hovedo? Však ty si tak posadnutý toleranciou, že ty si zabudol bojovať. Opakuj po mne. Vyhra Dado, to si prisáham na svoju smrčtevu. Ne. Vyhra Dado, to si prisáham na svoju smrčtevu. Vyhraje Dado, to ti přísahám na svou smrt, Števo. No, bravo, vidíš, že ti to jde. Čau. Jsi v pohodě? Jo. Vidím to tak na 5%. Ďakujem ti za oceň.